Já vás zdravím u dnešního videa a dneska budeme testovat telefon. No, takže já tady mám telefon asi na 4 kusy, takže to poskládám. Teď to zapnem. Tak rozumíte, betku jsem zvolil proto, protože čím jiným přejet čínským mobil než čínským motocyklem. Po dvou přejetích pořád jede. Tak další. No, tak odstraníme tu folii. A telefon pořád jede. Sice se mě vypnul, ale pořád funguje. Tak jdem pokračovat. No, takže takhle vypadá mobil asi 100x přejetý betkou. To už by nevydržel žádný mobil, ani tento Číňan. No, to už nejede. Takže tímto bych chtěl oslovit všechny velké společnosti, co vyrábí telefony, aby mi zaslali telefon na test a já otestuju, co to vydrží. Takže pro dnešní video je to všechno. Zatím se mějte a čau.